mi tam vždycky píšou, chci vidět Brichtu, jak si dává bahno a dávat si taky u toho bahno. To tam píšou furt, vole. Chci sledovat Brichtu na bahnu, na bahnu. Podcast Brichta Talk vám přináší Kartel. Ahoj, já vás zdravím. Dneska jsem tady já, zase Leo Brichta, Jenis a máme tady speciální hosta, rapera. Za mě seš i trošku už i fighter, ale já tě hlavně mám trošku jako komedianta. Mě baví tvůj trash talk, takže přivítejte Elboje, prosím. Děkuju. A hnedka na úvod vám chci říct, že v bonusovém obsahu budeme mít od sponzora pořadu Kratom World soutěž. Soutěž bude spočívat v tom, že musíte mít odběr na našem kanále, sledovat naše sociální sítě a musíte nakoupit na kratomworldu.cz s kódem TALK20 a můžete vyhrát 100 gramů Brichta Bomb, 100 gramů Brichta Bomb Relax a HHC vapeku. Takže já si myslím, že se tady tohleto vyplatí, tahle soutěž. Každopádně veškeré podrobnosti budou rozepsané v popisku tohoto videa. Tak. Jsme u mě v pořadu, takže tady tohleto netolerujeme. V pořádku, rozčiluj se až pak v bonusovém obsahu, zatím dobrý. Tak, každopádně já už jsem to trošku nakousnul, že tě beru jako lehce fightera, protože jsi zápasil v Clash of the Stars. To není moc dobrý pohled. Ale já si nemyslím, že nějaký fighter bych to takhle podal, ale spíš jako nějaký třeba multitalentní kluk, ne? To je pravda. Rapper, trošku sport, víš co, trošku jako... Hrál jsi hokej? Hrál jsem tvrdě hokej do těla. Jaká liga? V extraligu, co tě? Počkej, jako fakt jo? Já jsem hrál i v Americe, víš co. Jako mě tam chtěli, chtěli pustit. Je. Byl jsi tam ve stáji nějaký? V čem se? No to je jedno, já to neumím francouzsky. Dobrý, tak ještě na začátek máme tady... Bahno. Ano, bahno, řekl to správně. Naučil. Děkuju. Pokřtíme, takhle, ťuknout. Ahoj, čau. Ahoj. Protože Elbo je trošku panic ohledně tohohle, takže musíme ho naučit správným mravům. To je poprvé dobrý, ty vole. To víš, že jo? S hruškovým džusem, Brichta bomby. Dobrý. A jdeme dál, ať už se trošku k něčemu dostaneme. Ty jsi hrál v Letňanech, ne? Okay. Hrál jsem v Letňanech, no. Já jsem tady po Praze střídal víc klubů. Jsem hrál na Kobře, jsem hrál v Letňanech. A na Spartě jsem byl chvíli jako mladý. A... To je všechno. Že jsi hrál s Láďou, ne? Flashal jsem. Láďo. Já vím, že mi o tebe právě říkal, že jsi byl docela dobrý. Ale teď si nepamatám, jak je Láďo. To byl on... Ty plešatý? Jo. Byl dobrý, jo? Dobrý kluk, já? Ty? Jako, ne, co říkal Láďa, vole, jestli jsi byl dobrý, nebo... Šikovnej. Takoby, ale za to, že jsem se k tomu dostal nějak extrémně pozdě, na rozdíl od všech, tak si myslím, že jsem byl fakt šikovnej. Prostě Francouz na bruslích, to se nevidí každý den, víš co? No to právě ne, ty jsem snad, ty jsi takový opálený, takových opálených kluků jsem tam taky moc neviděl, no. Ani nebrali vážně, mi říkávali lakatoš, víš co? No, tak jsem ti taky chtěl říct, no to je jedno. Vy jste skoro stejně opálený. No, odstín dva, vole, maximálně, ale já si držím barvu furt, takhle nech mě bejt, vole. Jakoby, tak to máš, že jo, příroda a solárko, víš co, taky, no, to je velký rozdíl, víš co? To má potuněný už. No jo, ale tak teď tady byl trošku hokej a vždycky říkám, pojďme k serióznějšímu tématu. Clash of the Stars, sleduješ to? Ale určitě sedu, tak jakoby je to za mě jako super jako zajímavá organizace. Jako baví mě to, a i ty píčoviny se tam dělali, jak vidím, že taky jako máte rádi. Takže... Máme moc, no. Mě bavil ten tvůj trash talk, mě jako bavil hodně. Podle mě ty by ses mohl spíš živit tím trash talkem. Jako máš ten trash talk... Ty potřebuješ doladit detaily, každopádně máš tady dneska učitele. Učitele, ne, jako vole, fakt musím říct, že ten trash talk, ten ti docela šel, ten sportovní výkon, ten už šel trošku dolů. Ale kdyby byla jako nějaká to organizace čistě na trash talk, tak tam by ses mohl angažovat. Tam seš asi vítěz. To je zajímavý, já jsem si myslel právě opak, že zrovna ten trash talk jsem nějak jakoby byl jako takovým stylem hodný, víš co. A spíš do toho sportu jsem dál víc a otočil se nějak naopak. Šlo to, ale takhle se to děje, bohužel je to sport, no, tak to vidíš prostě občas.
někomu jde líp ten trash talk, někomu jde prostě líp to fajtování. Tak vole, známe tě prostě, co ti mám povídat, pár beefů na té ulici máš, sice nejsou moc dobrý, ale vole, vybíráš si slabý soupeře a polo lidi. To je pravda, no, musím to zlepšit, doladit to ještě. To přijde časem, jo. To přijde ještě zkušenosti. Jsi to podcenil trochu, co? Ty vole, já upřímně si myslím, že jsem úplný kar. Spojím na rovinu, já jsem úplný. Já si to pamatuju, jsme se týden před tím zápasem potkali... V Kozičce. Teď nevím, jestli v Kozičce, nebo... Bylo to v Kozičce, měl jsem tam kundy kolem sebe. Ve Steampunku. Jo, kundy tam měl kolem sebe, ty vole. A já říkám, ty vole, teď máš no, holky, jeden zápas a ty holky. Pohodně mám natrénováno. No tak jakoby, když to vezmeš, tak jakoby nenastoupíme tam proti nějakému profesionálovi, který toho tím žije, víš. Proč jsi podíval na mě? Já jsem už youtuber, vole. Jseš prostě jak já, multitalent, brášku, jsi youtuber, víš co, jsi sportovec, jsi prostě fighter, jsi... Jsi všechno, bra. A viděl jsi mě v The Mac? Brichta, bomby, bláto, tady máme, víš co? To je pravda. Prostě už je tam všechno. Businessman. Business, ano, to, ano. Mám stavební firmu. Ty jsi, kámo, náboženství ti podle mě, víš. No jako nějak... Pár lidí už se motlí, no. Pár lidí už jako chtělo, ať založím nějakou církev, no, ale jako úplně nevím, ty vole, jestli bych mohl. Jako asi by to nebylo úplně. Asi bych top. Si chodil párkrát modlit tam. Tak abych se tam asi přišel ve spovídání. Ty bys měl určitě. Bych si chtěl za své hříchy, prosím, odpustit. Vyrůstal jsi ve Francii? Jo. Do kolika let? Do 13 let, pak jsem se stěhoval sem, když už tam toho bylo moc pro maminku můj. Tak říká, ty půjdeš do Česka s fotrem, který je psychopat velký a srovná tě to, ale ono to nedopadlo nějak dobře. Tam jsi byl jenom s mámou, jo? Tam mám tam jenom s mámou ze Segrou. A odkud? Takže táta je Čech? Táta je Čech, ale od 18 let odsaď do píče vody a do Legie, do Francie. Do Legie? Jo, do legionářstvo. Francouzské legionářstvo, to mě vždycky jako fascinovalo. Ne. To je jako, tam musím říct, že ten koncept mají velmi jako zajímavě udělaný. Teď už samozřejmě ty pravidla jsou jiný, no. Mnohem víc osekaný, teď jsi tam mohl udělat průser, že jo, šel tam, znáš to, víš, jak to funguje, no, fungovalo. Tam jsi se schovávat všichni, že jo, v té době, takže tam, jakoby... Jsi to... prostě udělal průser a dřív si tam prostě šel, oni tě naverbovali, odsloužil si tam, měl jsi normálně jako rentu, že jo, no. A prostě až se to promlčelo, tak se mohl vrátit zpátky, ale teď už tam nemůžeš, normálně jako tě prolustrujou všechno. To už kontrolují všechno, a už je to... To je nová, nevím, jak se to říká, píč český, a nová doba. Nová doba, no. A... Ale tam to bylo prostě v té době, asi si myslím, na něj se nedá představit, když to jako vedli takovýhle lidi, než jsme malí děcka ještě, víš, no to tam určitě, dělali chlapy prostě. Co se tam dělo, to asi jako, teď oni jako do Afriky, že jo, do severní a takhle, do Afriky, jo, do severní Afriky, do Tuniska a takhle, do Tunisu, tak tam normálně je posílali, aby tam prostě jako to čistili, no. Já samozřejmě o tom jako vím hovno, ale jenom něco málo jsem se jako vždycky doslech, takže... Jak jsem nakoupil, tak prodávám, ale jako musím říct, že to bylo velmi dobře, tu armádu měl jako velmi dobře tam takhle pošéfovanou, no. Asi proto tam teď je tolik, vole, jako uprchlíků, že jo, a takhle, no. Ale říká se, že to je jedna z nejtěžších prostě... No to určitě, samozřejmě. Světě. Nevím, jak to říká to slovo, ale je to prostě jedno z těch nejtěžších. Když nebudeš vědět, řekni francouzsky, my tam dáme titulky. Ale on, ale z čí se mohla vzít? To bylo úplně něco, chtěl jsem tam říct. Uví, more. Já tam si to překládejte potom. A tvůj táta je tady? Teda jako furt? Nebo tak ty bydlíš tady sám? Sám. Já jsem tady už jakoby... On, tak asi když vezmeš psychopata z Legie, tak asi my se tady normálním rednima nepotkáš ho, víš to. Takže, jako v Čechách, jo? Jo, on jakoby jenom jezdí sem, víš to, na chvíli vždycky, ale jinak pracuje většinou, jakože už on malá je zahraničí, prostě dělá takovou podobnou práci, jaká byla Legie, víš. Takže on zůstal v té akci, on mu tady nemají být mezi lidma. On to zkusil 3 měsíce, dostal depky, chtěl všechny zbít a říkal, já jdu do klíčů odsaď. Aha. No, já, vole, jako se držím zatím zuby nechty, no, já, jako já nemám, vole, já svůj, mám kočky, kámo, a mám, vole, svoji maminku a ty nemůžu opustit nikdy v životě. A mě? A Michaliho? Tak, vole, vy jste první, který by chodil přes palubu, vole. Ty seš koule, vole, u nohy, vole, kterou tady bohužel za sebou furt tak trošku jako táhnu. Ne, samozřejmě to ale bylo... Ale hezká docela ta koule, vypadá dobře. Co je, vole, to už to... Na... A no, proč to... Já se omlouvám, ale ty jsi to ještě nevypil. Náš host nevypil jako to, celý bláto. Já jsem močka. Tak dělej. Musíš to dojet, jinak nemůžem pokračovat.
Tak jo, no, tak jdem si sjet. Tady to zapítím džusem. No, každopádně, vy tenhle díl uvidíte až po zápase Patrika Kincla s Vémolou. Já jsem teď zrovna akorát po sparingách a jsou to 3-4 týdny do zápase, tak do zápasu, tak možná to vyjde den, dva. To vyjde předtím, no. To vyjde předtím? No, tak vám můžu říct, že jako Carlos je v prdeli. Ne, jako fakt, jako šel jsem teď s Patrikem 3 kola, 5minutový a... Nedávejte tam zoom na můj obličej, mám, vole, přišel jsem asi o dva zuby, ne, dělám si srandu, jako fakt. Fakt je hodně dobré, já to zase nechci tady někomu podlejzat, ale musím říct, že asi jako nejtěžší sparingy, nebo jako pro mě asi i stylisticky nejtěžší sparingy, nemůžu na něj pořádně ničím došáhnout. Fakt je, je to velmi jako chytrý zápasník a vůbec jako nevím, kde to vzal tohle všechno, protože já jsem fakt jako deprimovaný z toho. A přišel jsem hodně smutný, ale tak to se nedá nic dělat. No, ale já budu mít po zápase a vy to uvidíte asi až po mém zápase, tak snad dopadne všechno, jak má. Ale když to tak nedopadne, tak můžu říct, že jsem to udělal pro vás a že natočím potom, jak jsem dostal káčko a jaký jsou první pocity potom, když dostanete knockout. A to jen tak nikde neuvidíte. A když a to najdete jenom v bonusovém obsahu na Hero Hero. No a když vyhraju já KO, tak to dělá každý, že jo? Tak to se vám tady vyjadřovat nebudu. Takže to už nemusíš ani. Jo, no. Dobrý, tak to byla jenom taková trošku kulturní vsuvka. A ještě musím jenom říct, že jsem spároval i s Davidem Kozmou, tak to je můj tréninkový parťák. Na YouTube najdete jako spoustu videí, jak jako my spárujeme, nebo vlastně teď zhruba 3 týdny nás jako natáčel Czech Virus, kde jsme jako spolu spárovali, tak David je taky jako velmi kvalitně připravený a doufám, že Lohorého, to je Francouz, že ho porazí. A to době. A sleduješ OKTAGON nebo něco takového? Zajímám si hodně o tom, jenom jakoby, takhle jakoby nejsem, prostě jak říkám, já si spíš zajímám o to, co je můj život, že jo, takže tu hudbu ve studiu, svých věcí, takovýhle, svoje značky. Ty moc nenahráváš? Právě, že jsem každý den ve studiu, kamaráde. A co jsi tam poslal teď novýho? Mám příjemný skladby, které budou na cestě a takovýhle věci tady nejsou, prostě to jsem originální. V tom. Máš nějaký feety? Hele, něco, nemůžu nic tady vykládat. Tak jakoby, chtěl jsem si tam hrozně vzít tady toho kryla, nebo aspoň koleso. Ledový třeba, srdce, tam, něco takového, dvojku. Jako nahrát něco, mám pocit. Ledový mám pocit, a on sedí, ne? Jo. No, tak bohužel nemůžu, já zkusím mu poslat sloku. Ale uvidím, no, tak třeba Leoš Mareš bych mohl mít na featu, to by bylo fakt skvělý, víš co? Tak to pochybuju. To jakože, to je taky... Myslím, že to je... Nebo že je to reálný, myslíme, OK, tak ti to budeme přát za tým Brichta. Ale pokud chcete, napište mi do komentu, jestli chcete track zle, tak jo, jestli má něco nahrát se mnou, tak pak to řekněte a my si když tak domluvíme. Francouzsky, ale. Jenom francouzsky. Já se budu snažit česky, ty se budu snažit okay. Francouzsky. Já jsem zápasil s Francouzem. A dal jsem mu přes píč, ne? Dál, no, ve druhém kole. To byl ten Lapillus, no, Damien Lapillus. To u nás máme prostě v krvi ten fotbal, prostě tak ráda ješ, víš co, prodávání drog a vstěžovat se státům, že píčo, vole, všechno je špatný, víš co. Jo, tak to jste vy, no. To máme jenom my, víš co, já bordel ve městě, prostě to je jenom anarchie, víš co. Ale Francouz byl zlej. Počkej, Francouz byl hodně zlej, byl to jeden z mých nejtěžších zápasů, ty vole, jako docela jsem se modlil, abych ho porazil, byl hodně dobrý. Vyšel do té klece a viděl jsem jeho záda, ty vole. To jsi nebyl sám, to jsem byl taky docela posraný. Nejlepší bylo, jsme měli to veřejné vážení, ne? A já jsem ho viděl jako na vážení předtím, máme jako to neoficiálně, jak jenom jdem, takhle ukážem a do píči vyschlí. A potom, že jo, večer máš veřejný vážení, kde jako vždycky vidíš to soupeře, dáte ten stare down. A tam jsem s Vitalim, ne, a on měl svýho bráchu, má bráchu. A byl to Francouz? Byl to Francouz byl čistý. To nějaký, jo? Jo, jako černoch. Černý Francouz, tak... Takže není úplně Francouz. Tak a nech toho, teď vole, Francouzi už jsou dneska všichni černí. Ne, my tam máme... Tam je tak 70% černoch. My jsme prostě multikulturná zemka, víš, to je skvělá věc, to prostě je Francouz, já ti přinesu tady chrapou na bílý a to bude Francouz, víš, to poznáš v těch očích, protože... Prostě to poznáš, ale tohle, víš co, to, proto se ptám, jo. Fighter, to není Francouz, to je prostě Afričan, má sobě to zlo, víš co, a prostě žije ve Francii. Víš. No, tak teď jsi to definoval, no, každopádně, tak on měl bráchu a on byl v UFC, ten jeho brácha, jako hodně dobrý. Ale pozor, jako Francouzi jsou velmi dobrý na bojový sporty, ať už je to box, ať už je to MMA, ať už je to...
A oni mají I kickbox. Wrestling mají taky dobrý. No, jsou to spíš postojáři, co já tak vím, ale jako je to velká země. A těch sportovců mají jako opravdu velmi kvalitní. Ať už to vidíš i ten fotbal, tak oni prostě se prosadějí ve všem. Nejsou, tam, no. tam je spíš ta černá barva, no, no. To je prostě. Ale no, to je jedno, k meritu věci. No, a teď Vitali, že ho tam stojíme a on stál jako kousek ode mě, třeba takhle, jak seš ty. Jsem se takhle na něj podíval, viděl jsem to tričko, říkám si, ho, dobrý, je docela malej Vitali, kámo, ten je, vole, poloviční oproti tobě, a říkám, jo, je, najednou si sundal to tričko. Já jsem to viděl. A já, ty píče. Já jsem se takhle podíval na Vitaliho, říkám, je malej, jo, a on, no. No a už běž, vole. Takhle si tam pokřižoval párkrát, vole, a dobrý. Jo, tak ta africká genetika, to je. Oni mají, no, trošku jinou. Suchý soupechra, to je prostě, to mají libově, pičové, abych je vysvěděl. Já mám černok, jenom, tak jsem hrozně. Já mám na piču, že jenom poloviční černok jsem, že jenom takhle odsaď ze zdola, prostě jako, že to mám v pohodě, víš to, ale jsem prostě. Tak to, on tam má asijský předky zase. Já jsem tady Asie, no. Kámo, já jsem byl v Tajsku, když jsem byl s tím kmenem tam, vole. To má moje rodina. Nově nalezená. Koho ceníš z českých raperů? Mimo toho Kryla. Mimo ještě jedno jméno. Ale to nebudu říkat, to si necháme do bonusového obsahu. A nevím proč, já mám pocit, že já tě slyším jak. To je ale divný, vole, to je divný. Já to slyším, jo. To je divný. Upřímně. Ale já si beru tak, že já jsem ještě velký hovno na té scéně. Jako já si nepřipadám vůbec podobný, jak tady ty nějaký rapeři. Já si myslím, že jsem fakt nic. Takže nevím ani, jak co říkat, kdo je lepší, co je dobrý, co mě baví, upřímně nikdo mě nebaví, ale Hector zůstal je prostě originální, no, nejvíc ze všech. Tady. OK, a co třeba Kalin? Kalin nebo určitě, jakože takhle, z hudební pak jako stránky tady mi se mi líbí určitě Kalin. Tak takhle Vytošin. Myslím, ano. No to jo, ale neposlouchám je, ale určitě cením a dělají velkou práci pro vaši zem, pro tu kulturu tady, která jakoby upřímně já sedu dlouho a nic takovýhle nebylo, ty doby, co prostě přišly tady ty jména nahoru a začínají prostě tvořit a dělat a posouvat tady tu scénu, tu kulturu a hodně, jako víš co. Vždycky byl napřed slovenský rap a teď jako si myslím, si to otáčí pomalu. Teď on to přebral. A to je super, to jako, že potřebujeme to všichni, takže jakoby i ten Rico třeba je velmi šikovný prostě, jako, že díky Ricovi, víš co, tak do budoucnost rapeři, jako jsme my třeba, který něco budujou a ještě lidi nechápou, tak díky takovýmhle rapperům. Co dolar? Čavo, to je jasný, že to je G, ale tak to nemůžu říct, pro mě to je jakoby, to je, když slyšíš Čavo Prince, tak ty musíš rapovat, chápeš, to je. Já to ho mám, píči, já si ho dávám jako nástupovku skoro vždycky. To je prostě ono. Vareso jsem měl i nabíhám. Jsou Kyrys. Prostě. Vareso toho. Pasu lupně, piču. Jsem měl v Ostravě, Vareso. Já jsem dolara posloukal ještě, když ho tady vůbec nikdo neznám, když ještě byl v Anglii. Já taky, když ještě žil v Anglii, jsem si s ním kdysi psal ještě, takže jsem s ním seznámil a pak si stěhoval teď co dva roky zpátky nějakou covidu, nějak třeba, no, že přišel. To bouchlo zrovna, no. A to bylo taky díky TikToku jako hodně. Bracho, já jsem byl v Roxy na jeho show jako křest v Roxy nějakou, to byla první show v Praze, kámo. Narvano, a na to jsme byli v šoku, že třeba jsme řekli, ale kuky si rok zpátky, tak tady by měl třeba nevím, 50 lidí a měl plnou Roxy, víš to. Takže prostě ta cesta se vyplatí nějakým časem. Když toho budeš obětovat, budeš do toho jako prostě šlapat a budeš tomu věřit, tak určitě si to jednou vyplatí prostě. Ale to musíš mít trpělivost, no. Ten kluk má trpělivost, Čavo Prince fakt to dělá dlouho. Dělá to dlouho a to se musí taky. Ale jako právě proto nechci říct jména, bráško, protože za mě jakoby každý, co si snaží, je dobrý tady. Mm-hmm. To baví mě to, jakoby nemůžem říkat, že každý má svůj styl, každý to. Ale ta česká hudba, já jsem Francouz, vyrostal jsem na francouzský rap, který už existuje dlouho a ten francouzský jazyk je hrozně bohatý. Máme spoustu slov. Můžeme definovat spoustu věcí jinak, můžeme si s těma slovama hrát, můžeme otočit, víš co myslím. A ta čeština prostě omezuje docela dost v tom rapu nebo v tom takovém. Takže je to hodně o tom, že prostě musíš prostě experimentovat, musíš zkoušet, musíš psát, musíš hodně přemýšlet. Já to mám třeba 30x horší než tady narozený Čech, víš co. Já skládám ve francouzštině v hlavě nebo tak a snažím se to dát do češtiny, víš co. Abych mohl svoje pocity nebo to, co chci jako lidem říct, tak abych to mohl říct. A když spousta raperů jako mixuje jazyky, ne, se mi zdá, nebo ne spousta, ale byl podle mě jeden tady z prvních. Já jsem poslouchal nějaký tvoje tracky, že Air Max jsem poslouchal docela. A prostě ty jsi byl podle mě jeden z prvních, co začal míchat jako češtinu s jiným jazykem, že jsi tam začal v ty francouzský jako lyrics dávat. Jo, hele, budu to říkat takhle, co si já myslím, za těch 9 let jsem tady v České republice, tak za mě byl jakoby Michailov možná mezi prvníma.
protože on střídal, že jo, ukrajinštinu, ruštinu, že jo, s francouzštinou, teda s ruštinou, maniak, že jo, maniak z Brna, který jakoby taky se moc slyšel repovat, že jo, ruský má tracky, český, toto. Jo, on má i francouzsky, co? A má, já jsem, on byl v Lyon, jako my máme si známe, tak jsme kecali francouzsky něco, jako z toho, co... A on byl v Lyon, kdysi, když byl malý, takže jako něco francouzsky zvládá, ale jako... No, jako ten track se mi docela líbí, jako ten zvládá francouzsky, to je dobrý, tyhle. Já jako čistý francouz, prostě, si mi to jako, že snažíš se, je to cool, jako, ale... Ty tam to... asi slyšíš ten přízvuk, že? Jo, a to je takový, že víš, ach, jsi takový, ale jinak jakoby prostě jo, snažíš se, ale podle mě tady ty dva byly první. A já jsem ten jediný tady, který dělá česky, francouzsky. Jo, tak jo, nějaký tracky o tebe baví právě jako s tou francouzštinou, tak ta francouzština teďko nejde hodně v rapu, jako, jo. A já ti řeknu třeba, když já jsem sem přijel a dával jsem v kabině nauky francouzský tracky, rapy, popíči, tak všichni, vypni tu sračku, vypni to do píče a pustám, vole, more nějaký sračky, vole, český, nebo co tam bylo v té době. No a 5 let uběhlo a v kabině, hej, pustám ten francouzský trik, hej, jak se to jmenovalo, hej, víš co myslím? Právě pamatuju, jak Láďa to a říkal, že to bylo od tebe, právě to pouštěl vždycky ve škole. Kámo, já jsem... Zdravím Láďu, čau. Zdravíme Láďu, ahoj. Prosím tě, přesně tak, ty lidi prostě, kámo, se mění tady časem a to je dobře. Tak to znamená, že se chtějí vyvinit a chtějí poznat něco nového a přísám ti, že prostě mě před 5-6 letama řekne, vypni tu sračku, nevím co, hovna, tady ty víš co, jakože je píčoviny. A 5 let potom ti vidíš podkaši a mají, vole, německý rap, francouzský rap, italský rap, vole. To ty pipiny jedou hodně francouzský. A pipinky mají rádi, prostě, oni vědí. A to balíš to, čubičky? Já moc už nemám. Já ty máš horku vlastně. Píče, Tak to je chyba, no. Každopádně nebudem zabředávat do takovejhle vod. Hele, nějaký francouzský interpret, protože já jsem v tomhle z tom jako trošku nepolíbený. Já moc třeba kromě anglických a českých jako rapperů ani jako nikoho neznám. Já poslouchám hodně francouzský. A to, co tam třeba je, nebo jaký je tam druh toho rapu? Právě, co to se stalo dobře, ten druh, protože my máme Francii rozdělenou. A já jsem z jihu Francie, OK? Takže my máme dole jih. Saint-Tropez, Cannes, já jsem z Nice, mám Marseille vedle. A my máme takovou úplně jinou mentalitu v té French Riviera, než ten sever se říká nahoru. Jo, jich sever, ano, jo. North. Na severu, tak jakoby tam pro mě, ty nemám rád, třeba. Já nemám rád jakoby sever vůbec, jsou tam prostě lidi úplně bez ceny. To je něco jako Morava. Přesně tak, to vždycky říkám, jenže prostě oni tam jsou úplně bez duše, nevím, má tam jsou jako dobrý repeře v Paříži, toto všechno, já faním Pařížově, ale na jihu, kámo, ten vibe je úplně popíči, Jules, víš co, máme takový taneční tracky, takový ty melodický. Vibe. Jo, a to chceš, když sedíš tady s chábrama, s holkou, pustíš si něco takovýhle, víš co, který prostě ti dá do dobrý nálady a takhle. A pak půjdeš, vejš nahoru a ty už máš takový špinavější rap. To už mají ten tvrdší prostě takový výzvole o střílení, o zabíjení. To mě asi bavilo víc teda, no, ten takový, jako ten, i já když... Já jsem víc orientální asi, no, víc se mi baví prostě, ale víc se mi baví, víš se takhle boky trošku... Orient je Čína, jo, takže, vole... Oriental není Čína, vole. Já říkám Orient, vole, že jako jo. Čína, vole, že jste... Ale to máš nějakého francouzského rapera, který třeba tady není moc známý a tam je, jako... Že tady, tam se ho jedou a tady třeba ještě ve světě tolik, ne? Hele, Freeze Corleone možná. Freeze Good. Ty vole, to je, Freeze Good, to je, ten chce na feed, co? Ten chce na feed, ten je polož na feed. Prosím. OK, 10.4.98, vol 2, může být. Se narodil. To bych chtěl psát takový texty. Tak myslím, že asi jako na tom nebudeš mít moc práce napsat takovýhle track. S tím asi nebude problém úplně. No to je jedno, pryč, vole, radši od freeskuta, nebo vole, vyskočím, vole, tady, nebo vyskočím z toho trika ještě tady. No. No, chceš nějaký jméno reperský, že bych ti dal, že bys si třeba poslechnul až na tréninku, při tréninku, nebo? Ale tak víš co, já si to poslechnu schválně. Schválně si to poslechnu teď. Co tam mám schválně francouzský? Já tam nic francouzského nemám. No koukej, co tady mám já. Jenom jako teď vyhledávaný. Kalin, Skepta a jako nic jiného nejedu. Tak schválně řekni mi jenom jméno toho interpreta, nebo napiš to radši já, vole. Já jsem trilobit na tohleto. Já ti dám jednoho, který... Dáme lehkou kulturní vložku, dáme. Protože já jsem fakt tímhletím úplně nepolíbený. Na mě tady, já jsem si myslel, že půlku teďka jako toho, co jste řekli, že jste mi nadávali. Takže... Ale tady ten gazu ti bude podle mě bavit. To je... No a ten výbum, prosím tě, za rok a půl. Jo, ten to prostě ten přišel takhle, prostě přišel
takhle, je v kus klidu, schálil to celý a šel do piče. Zakopil si diamanty, všechno. Co je batku, či? Any sex, nenávist a sex. Jo, ten beat se mi tam docela líbil a jestli jste neviděli stream, live stream na The Mac, tak já jsem tam zandával freestyle. A počkej. Já viděl tvůj taneček. Dobrý? Kámo, Chris Brown. Fred tam stal zmrtvej. Tam ležel mrtvej a najednou se zved, tyba. Hele, jak já jsem měl dva tréninky, ráno jsme měli sparingy, odpoledne taky box, takže já jsem byl fakt úplně káočko. A už jako já držím jako, že prostě v 10 už ležím v posteli a spím. No a už bylo, že jo, třeba 10:30, tak na mě už to prostě přišlo. Ještě mistři tam hulili a mě prostě, vole, je asi ten pasivní, že jo, to pasivní inhalování, to tě asi tak jako zhulí, ne? Takže, no, takže já jsem to prostě už taky začínal cejtit, už se mi fakt chtělo spát. Jako normálně z toho, že hulili kolem tebe, tak tě to zhulilo, mi chci říct. Jo. Hezký. Ale tak víš co, no, já nehulím, že jo, já mě to jako ani nic neříkám, mně stačí, nevím, fakt jenom takhle to čichat a prostě a, cítíš a končím, to, no. A končím. Sofian je, ale to je veterán takový, ti povím, víš, že on už je táta, takový foto. Takový rytmus, to francouzský rytmus. O, lepší než francouzský, to je teda lepší než rytmus, to je úplně jiná úroveň tohle. Tady mám track od tebe, 13:15. 1:3:15, to je dobrý, no, to jsem nahrál, když s takovou partou kluku, kterou jsme jakoby furt v kontaktu, ale už mín, ale vyrostli jsme tady v Čechách společně a jsme barevní lidi jsme. Jo, co to máš, koho to máš asi tu ten? Je tam Buddy a Kenny, MGK. Ale, a tam v tom tracku pěkně vysvětluju, že parta dementu, co piču vyrostli, more tady a trochu barevně asi to tak mělo být, ale trochu jako karamel, more nám zavidějí, ale. A to říkal už o Beránek, to jsou vykradený bars. To nejsou, to on vykrad mě. Mám tady aha. Ten track od tebe 1:3:15, no hned pod tím mám moje Exot Reagan. Od Reiga? Od Reiga. S tím bys mohl dát feed. No, co si myslíš třeba o takové tvorbě Leo Beránka? My už jsme ho tady s Homerem rozebírali a musím říct, že za mě byl nadčasovej. Upřímně. Top. Že jo, že byl nadčasovej. Já jsem si sem nastěhoval bráško a jsem neuměl česky ani. Že jsem poslouchal Leo Beránka. Ale třeba vem si písnička Story. Takže jo, on tam má na featu toho Danny Kay. Tyhle, to je fakt kámo, já prostě, vole, neznám český, neznám nikoho a najednou Leo Beránek, vole, a já znám všechny jeho písničky, tu písničku znám naspaměť samozřejmě, ale to je jedno, to nebudem řešit. Ale má tam na featu toho Danny Kay a on vlastně, že jo, Leo rapuje česky a pak ten Danny Kay tam prostě začne, co to je za jazyk, ruština si, začne zandavat rusky, něco takového. Jako byl fakt nedoceněn, nebo chci víc. Byl. Vem si. Všech reperech tam potom dává ty slovky. Jo, a vem si, že víš co, dneska měl ten hlad, rap. No, měl hlad prostě, byl takový. Dneska ten rap, když rapujou, nebo já mluvím prostě tak jako, jak já to cítím, i když to tolik jako neposlouchám, ale tak nějak jako, co si všímám, tak většinou se to všechno, mají nějaký bars, že jo, nějaký jako verš se tomu říká, sloka, prosím, sloku, nějakou, no. A tu tam prostě opakujou, skoro furt dokola, a není to ten rozmanitý, ale když si pustíš třeba od Lea, tak on má spoustu těch písniček, ano, nějakýma, přesně, on vypráví, i jako v tom story, tam nemáš nic, co by se ani opakoval, a to mě právě na tom baví, v tom já vlastně hledám i trošku to no, kouzlo tak, toho. Tak jestli by se zajímal trošku víc o mě, tak si pustíš moje skladby a pochopíš, že já dělám stejný styl, a to my máme ve Francii, takže on byl napřed ten Leo prostě, protože dneska, jak říkáš rap, tak prostě oni se opakují, nebo prostě ten text je stejně o ničem prostě. A je to, ale jako by zpívat zase ti povím na rovinu, je to hudba právě. Okay, jo, já třeba zpívám. Já nemám ten kalem, to dělá skvěle. Já zpívám a já ti povím, já si myslím, že zaspívaný song, který je melodický, jakoby něco pro tebe bude znamenat, bude zajímavější celý tvůj život a budeš ho posouvat víckrát, než nějaký jenom tvrdý rap, okay, který teď vole, okay, tvrdý bars, zajímavý drop, zajímavý ten kick, všechno toto. Ale bracho, za měsíc už na to jebeš a jdeš za dalším trackem, víš co myslím? Takže ty melodicí tracky ti chytnou prostě. Ty ti chytnou, jakmile ti chytnou, tak už tě nepustí. No tak to vidíš přesně teďko, jak Viktor Šína kamen, jak jedou. Tak to oni to se to ukazuje nejvíc prostě. Prostě TikTok jim to rozjel a
Ale já jsem nemůžeš TikTok jim to nerozjel, oni si to rozjeli. No to jo, ale jakože tím TikTokem se to chytlo ještě víc, jak ty holky prostě na to nahrávají ten TikTok. Máš pravdu. Má pravdu. Jako myslím, jo, to jo, ale... Hodně, jako to je jasný, jako pomohl, ale ty jsi řekl, že jako TikTok jim to rozjel, tak ale to byla špatná definice. Ty jsi tomu nemohl rozumět. Ale že ten TikTok z toho udělal ještě větší bangry, protože ty holky prostě na to točili a teďko slyšíš od Kalina a Viktora Šína. Každý den slyším tu písničku, prostě jakmile otevřu Instagram nebo TikTok, tak je tam buď písnička od Kalina nebo od Viktora Šína. Yes. Ale a nebo ICL. Jak, Hafo. A ještě ty vole, tam měl tu písničku, jo, nejsi swagger, jo. A, ne, nejsi swagger, ale víš, jak tam říká, na sobě, Hugo Boss, uniform. Hele, s ním jsem si dlouho, nenapsal. Jako ne, myslíš osobně? Ne, jakoby já znám, já vím taky, že ho znáš osobně, my já jakoby kdysi, to je třeba rok zpátky, co jsme si viděli, já už taky dlouho jsem ho neviděl. Nemáš si fit nějaký? Ne, ale pane, mě baví jeho, mě baví tady ten... Mentalita tý, mě baví, ale mě naštval prostě s tím Tadeášem Veselým. Jo, to jsem mu říkal, to jsem mu že prostě, vole, se s ním jako bavil a tak, no, že ho tam někde natáčel. Jo, a tohle já těžce hned... necením. Jo. To jsem mu hned psal, že jsi si dělal prdel, že s tím fakt ne. Z Burstalero měl něco, jo. Burstalero? To je dobrý. Tak je to hezký, víš co, to není, Burstík je hnusný, a Burstalero je taky... Burstalero, no, to je dobrý. A co to... Měli pan na tiskovce. Co si myslíš ty o něm? Nějaký názor skromnej? Mě jakoby skromnej, já povím, jak to je, za mě... ty cecky, jak jsou větky. Vraško, on prostě, já jsem mu to sám napsal, mě jakoby na jednu stranu takhle, já ho vidím jak právě v Clashu a je to prostě, jakoby, jak může ty lidi to brát tak vážně. Proč ty říkáš, že já vnímáš, jakože trash talk toto, že jsem dobrý komedian? Bracho, on je na prvním místě komedian. Takový Burstalero potřebuji ve filmu nějakým dát. Víš co myslím, aby dělal tam píču. Víš co, už je to jako... Jakoby jo. Jako mě úplně vytáčí to, jak tam říkají gangsta boy. Ale bracho, ty za ním přijdeš a už se klepe. Aby kolik komentářů. Víš, jak to můžeš brát vážně? To jsi asi viděl, ne? Jsi slyšel? Jak já jsem šel dlouhou. Viděl, slyšel jsi to? Slyšel jsem. No ale jdem s klukama, jdem takhle dlouhou, už jsem to vyprávěl jednou, nevadí. V pořádku, jsi náš host. Hele, jdem dlouhou, teďka, to nevadí, to je jedno, nech mě to doříct, vole. Já jsem Francouz, já nerozumím. Hele, jdem dlouhou s klukama a teď najednou vidím starý jedničkový bávo, nakloněný takhle na jednu stranu, takže už jsem jako trošku spozoroval, co je to vlastně za takový podivuhodný jev. A vidím, že je to ten Tadeáš Veselý s tím jeho manažerem, s tím idiotem nějakým. No, a tak já tam jdu a zaťukám jim jako na okno a oni i vyzývali nějak kluky, že by si to dali 4x4 nebo něco takového. No, Artema, vytali ho mě a tak, že bys to s náma prostě. No dobrý, tak jenom jsem mu takhle zaťukal na okno a říkám tomu Tadeášovi, Vráško, tamhle zastav, tam je autobusová zastávka, víš, hned na začátku, jak máš dlouhou, máš revoluční, že jo? Tak říkám, tamhle zastav, tam je jako zastávka. Neboj, Bráško, v klidu, zastavím tam, buď dobrý. Protočili se kola na jednu frajer do protisměru a už jsme ho v životě neviděli. No, ale jako vítr. Když jsem to říkal, že tam měl toho idiota. Si mohli vzpomenout a ten prej, že si to s náma všema chce dát, že to chce. A on pak říkal, že natrénuje na mě, jo, nebo něco. Jo, že natrénuje a že si to, jo, to řekl. A dá si to... Že natrénuje ten frajer a že si to pak dá klidně zlem 1v1. Můžeš na stráži 31B doráž, Bulovka je kousek, vole, tak to nebudeš mít tak blbý. Mluvit a zbytečně, to je věc, kterou se tady většinou hodněkrát je. Prostě mluvit moc a pak ne. Měli je zrovna tiskovka. Přijdeš se podívat? Asi určitě přijdu se podívat. Tak možná bychom mohli vzít mobil a mohl bych tě zaměstnat, budeš kameraman. To je dobrá. A on pak ti to pošle, Honziku, nějaký záběr, jo? A tě nemusíme. Máš dva majky. Dobrý, tak nám přijdeme, vyspovídáme, jestli půjdeš taky. Můžeš se zaangažovat, říct tam něco, rozjet trošku. Já budu držet ten mikrofon spíš. Ale já ti tam domluvím zápas rovnou. No, oni už mě chtějí, já už se s nimi jako nějak bavím o tom, takže nemusíš mi se nějak jako s tím Clashem z lesem. Já chci procenta, ale takže domluvím ti ten zápas. Brichta Promotions. Máš kočku, jo? Miluju, bro. Taky, tak v tom se aspoň budeme rozumět. Já jsem si chtěl inspirovat tebe a koupit si tu tašku průhlednou, jak je za tebou. Jako
Můžeš, já ti ukážu, pak ti naposílám kočky, tam ať lidi vidějí, koukej, hele, včera jsem fotil. Jo. Co na ní říkáš? No ale to je pelíšek takový. Jo, to pošlu ti to Honzo, ať to tam pak můžeš vložit, tak se můžou pokochat i naši diváci. Já vám taky pošlu můj jas. A taky, on taky pošle kočku. Taky pošlu. A tak, nebudu milovat kočky, víš co, takže další. No já jsem bohužel dvě vyfasoval, vole, od holek vždycky, takže to jako nebylo moc dobrý, no. To zpěťátko taky? No jasný. Jsem dvě, jsme měli jako to. Známější kočko česká. Jo, no to víš, od koho jsem dostal, že jo. Já jsem taky fasoval tu mám brady děně od jedných takových. Máš zase jméno? Nala. Protože... Já už mám jméno, ale radši to tady nebudu říkat. Jako má, je to normální jméno, ale... Ale dlouho neměl, jsme vždycky přišel k Leovi a říkali jsme jí prostě kočka, no. Kočka, to je hezký, víš, kočko. No. Ještě koťátko, říkali jsme kočko prostě. Já říkám třeba svině. Protože takhle oni jsou, ne. Jsou, ale nemůžem zvířat tam nadávat. Ale, to dělá. Ale ona to bude jako z lásky. Jo, já taky, taky jsi někdy řekl určitě. Ne, když jsem to řekl holce vždycky, tak jsem to docela taky to. Tak to úplně nevyšlo. Já si pamatuju, jak ti vždycky obohodila stěnu. Tak co, vole, prostě bylo to kotě, vole, prostě mívaj problémy, než jim prostě seženeš správný žrádlo, který jim sedí, že jo. To jsou koťata. Ty jsi taky vždycky vynadal za 5 minut se s ním mazlou. A ty jsi správný, to znamená, že hledáš taky tu kvalitu pro ní. No jasně. To musíš prostě. A tak co máš za kočku? Ale já mám perskou černou kočku, to je taková, já jí říkám jakoby jako trošku prada, ona je jakoby značková kočka, víš, to je kvalitná, je to peří, nebo jak tomu říkám, srst, vole, tak to peří se blízká, ta kočka, na ní koukám, jsem úplně wow, vždycky. Správně, do správných ruk dorazil. Vždycky dáš CBDčko a pozoruješ. A CBD já moc nefilím. To není moje věc. To je dobře, tak jsem rád, že jsi sportovně založený, že jsi proti drogám. Já proti drogám jenom THC ulim, ale jinak jsem jo, takhle, OK, tak já ho beru zpátky. Já jsem to změnil pro YouTube, víš? Jo. Ale jinak ne, já nepiju, víš co, stejně nekouřím, prostě jakoby... Nepiješ? Ne. Ale... Ale máš nějakého zápasníka, kterýmu fandíš? Nebo TikTokera, kterýmu fandíš? Tak jakoby... Zápasníka lomeno TikTokera, kterýmu fandíš. To už stejný skoro. No, ale počkej, bavíme se o jakých to jako... Celosvětově. Nebo můžeš třeba z OKTAGONu někoho, kdo je známý prostě, kdo není volený. Prostě celkem, třeba tak... jako, na koho se fakt rád díváš na zápasy, že třeba když víš, že bude mít zápas, tak si na to prostě koukneš. Ale spíš, teď já třeba miluju hodně box. Takže spíš jsem teď zaměřený na ten Ryan Garcia. A Ryan Garcia, který teď bude za pár dní. Ne, teď to bude vole dneska, vole, za pár dní ty. A tak jsem dobrý, víc jsem vám řekl, odkud jsem přišel, tak... Časový posun! Máš jetlag! Jsem ještě na autopilotu, když to vezmeš. Hele, tak jak to vidíš? Brášku, já právě jsem z toho hrozně natěšený, jakoby to je hustý zápas a nevím nic, já nejsem bracho. A kde to vůbec je? No, v Americe bouchaj. Las Vegas. No, v noci klasika, ráno třeba v 5, ve 4 to bude určitě něco takovýhle. Ale dopadne to tak, že si myslím, že spíš to bude popíči zápas a to dílo. Tak bude to, myslím, jeden z nejhezčích zápasů. Já ty vole možná na to i vstanu, každopádně mrknu na typáče, jenom ať se mrkneme, jaký jsou kurzy. Dobrý nápad, to si jdu taky podívat. Já ti to tedy řeknu rovnou. Ty jsi říkal, že si myslíš, že Garcia na body, ne? Myslím, že Garcia na body, kámo. No tak, na Gervontu je 1,45 a na Garciu 2,95. Ne, to tak. A na remízu je 19. Ty vole, protože víš co, když vem si, že oni, kdyby to chtěli, to už má teď hype jako svině. A teď si vem, kdyby byla remíza prostě. Kontroverzní ještě, tak by to bylo ještě víc v prdeli a odveta za 2 měsíce, komu by se to nevyplatilo tady tohleto. To bude bordel. To bude. No, každopádně sázenější je tady Ryan Garcia. Tak to je, jasný, to tenhle kurz. 64% a na Gervontu jsou 33% a na remízu 3% sázej. Jsem přece jako včera jsme koukali na ty jejich sestřihy a posu tohle bude jako fakt. Je to money fight, no. Jeden z nejlepších. Je asi to nebude sejdovanější než Floyd McGregor, no. Ne, to nebude. Bude, ty vole, když se nemyslím, jako podle mě to bude mít hrozný hype, ta věc, pozor. Jako bude, že... ale ta prostě McGregor je McGregor. A ještě hrajou o tom, že prej za výhru, všechno na stůl, no, all in.
To je, nevím, to jo, on se přihlásil, on byl u jednoho streamera, ten Germonta. A teď on se připojil live na Instagram. A oni jako tam byli a teď ten Germonta jako mu říkal, tak jako pojď jako all in do toho a on už jako je všechno all in. A já mluvím jako o vole celý výplatě. A on o celý výplatě, OK, jdem do toho. A teď on úplně, tak jdeš do toho. A on, no jasný, vole, výplaty naše, jdem do toho. A tak on už tam začal vyvolávat, že jo, toho manažera. Aha. Ať to jako domluví, ať dají prostě nějakou klauzuli, nebo prostě nějakou smlouvu dohromady. Kámo, to, ale tak víš co, ty mají taky takový ty mají takových peněz, jo. Ale že vole, že on, když si řekne dobrý, tak tady přijdu o tolik, ale tak jeho to nezdrujnuje, že jo, prostě, vem si, že Garciu živí YouTube, ty vole. Jo, ale víš, jak se, jaký za to budou mít prachy, jak jako asi, tak nechtěl by se ti jen tak z toho vzdávat, to jsou prachy. Tak budou tam prostě miliony a miliony, no. Věří si prostě v oba dvasu, věří jako prase a bude to fakt. Jakoby spíš ty, promiň, to mě zajímá tvůj pohled na to, ty jako právě fighter mi řekni, co si jako když je sledujem, tak YouTuber. Vidím. To už, dobrý, ne, v pohodě, pojď, povídej. Já si omlouvám, já ne, dobrý, si... sedni si, ale jsi dobrý. Bráško. Otázky na fightera, tak tady. Jo, ne, dobrý, otázka na mě, povídej. No Bráško, jak to můžeš ty, co ty předpokládáš, že jak to dopadne, protože ten Garcia mi připadá takový, že fakt rychlej, prostě má takovou tu výbušnost, tak rychlost. A tam ten je zas. On prostě má tu hlavu, zvíře. Má pocit. Hele, já si myslím, že ten průběh bude takovej, že třeba prvních 8 kol, 9, prostě ten Garcia ho bude přebodovávat. Že ho prostě přeboduje. A poslední 3 kola ten Davis se bude prostě snažit ho jako knoknout. Ale myslím si, že to nebude stačit už tyhle ty poslední 3 kola, že on furt tak nějak jako bude přežívat a to. A že myslím si, že vyhraje na body. Tímhle tím způsobem, že prostě ten kolikrát, když jsem si pustil toho Gervontu, tak on tak jako víš, jako první kola boxuje a jako jede tak jako nějak na pohodu a pak v těch posledních kolech se to snaží urvat. Ale může být úplně jinak ten gameplan nastavený, že jo, to jim do hlavy nevidíme. Takže ten já si, sport právě. Přesně, já si myslím, taky jako bude, víš, ta atmosféra, koho to více žere, tohle to jako nebude stranda, oba jsou zvyklí. Ten tlak, kámo, jaký musí být, vem si, že oba dva jsou bez prohry, tyjo. Na vrcholu kariéry. Tohle je prostě jejich největší zápas, oba dva bez oba prohry, dva. Kámo, to je takovej tlak, to, taky ta hlava, to je jasný, to je ve všem, že jo, tak to je největší, kdo bude na tom nejlíp v hlavě, tak vyhraje, že jo, taky. Prostě tohle je tlak jako prase, vem si, že seš, neprohrál si nikdy. Ten druhý taky ne. No, to je prostě, ale tak jako jak si hezky věří se a prostě jdou do toho, dávají jeho olin a prostě berou to jako, vidět, jako ten, kdo prohraje, podle mě bude na tom jako psychicky no. Potom už trošku jako, že víš, co myslím. Vím, no, ale život jde dál, hele, já jsem taky, když jsem prostě dřív zápasil, potom v těch, už jsem pak přišel do profi a tak nějak jako se ta kariéra rozjížděla, tak já jsem si nepřipouštěl, že bych jako vůbec mohl prohrát a hrozně mě to tak jako stisnilo, víš, jako do sebe, že vole, jsem byl takovej, že už ani jsem v tom zápase nechtěl prostě dělat, myslel, no, že prostě jsem si říkal, ty vole, můžu udělat tohle, ale stane se tohle, to se ti tam prostě stát nesmí, takže pak jsem se, nebo jako teď už jsem se z toho hodně ponaučil a spíš to sázím na takovou tu flow, víš, že já nemusím nic vůbec, já nemusím nikomu nic dokazovat, nemusíš. Je to můj život půjde furt dál, mám prostě lidi, kteří mě mají rádi a mě záleží na jejich názoru, prostě vím, že na názoru někoho, koho já neznám, kdo neví jako ani kdo já pořádně jsem, jo. Znám mě z videí a jenom jako z Instagramu, že jo, tak mě vlastně na jeho názoru ani nezajímá, ale dřív jsem byl takový, že spíš jsem se chtěl všem zalíbit, bylo to taková. Prostě nebylo to ode mě tak úplně fair. Nebyl jsem to úplně já, no, ale pochopil jsem. Prošel se s tím, no, a ponaučil se stejně. Je to tak, ten vývoj toho člověka. Jestli. Jako máš třeba, víš, v knize nebo ve filmu, taky tě nebaví koukat na film, kde máš prostě osobu, nebo máš prostě hlavního hrdinu, kde nevidíš žádný jako rozvoj, že jo? Kde prostě máš hrdinu, který je prostě přímočarej a chová se furt stejně. To je prostě, o čem to je. To není žádný ponaučení, nic si z toho vlastně nevezmeš, to znamená dát být fakt jako real v tomhle tom. No ale tak jakoby, jak si hezky řekl, tak jakoby... Vidím TikTok. Jebat TikTok už. Nech toho. Nenávidím TikTok už. Přestaň, TikTok je život. Říkám to v tracku, kam skurvená generace na TikToku, víš co.
Ale TikTok ti taky může. A v Americe chtějí zakázovat TikTok. Už někde zakázali. Už budou teď, takže je to už znamená všechno. Já, to jestli se ale... dostane tady, tak se odstěhnu. Tak jo. Tak já si budu, já budu psát, já budu dělat petice na to, abys to zakázoval. Já budu chodit po ulici s šátečkem takhle, pojďte proti TikToku, jo, pojďme všichni. Jo. Vedle veganů, jak stojí vždycky dole, ne, u New Yorku. Jedi tam maso. Jo. Jo. To jsem viděl, jak takhle protestoval týpek, takhle ty cesty. Jo, jo, jo. Takhle si před něma z toho, a myslím úplně i syrový maso, a takhle si do něj zakousl. Jo, to jsem viděl, ale to nebylo tady, to bylo někde v Holandsku. To jsem viděl a měl, měl to srdce nějaký, myslím si, že nějaký jehněčí, něco takového a začal to tam mít, nebo, na sílu, prosím, nebo játro, něco takového, no, no, no. Ale to je přesně, a víš co, to je přesně ono, mě, já proti veganům vůbec jako takhle nic nemám, ale prostě, no, no jako... To necpou nikomu, víš co, ať si každý dělá, co chce, ať si jako kdybych... doma kořínky, ale ať to vše nevím. Já mám kamarády... Ale mě je taky líto, jak vidím třeba ty množí. No jasný, no, to taky no. Je to nahovno, ale, ale prostě maso člověk, já potřebuju. Seš lidi maso, přesně no, tak prostě. Člověk je masožravec, prostě potřebuje to, bude ti to chybět, ty prostě to, co obsahuje to maso, nenahradíš to prostě kořínkama. Jako viděl jsi lev papat travu? No. Tak jako by takhle vždycky si to říkám. Já mám kamarádi vegetarián, já si vždycky dělám prdel. Jo. Jo, třeba jim cpuji jídlo, maso do předchých, tam nedáš je trošku. A oni nám si děláš prdel, že zapomněl, že jsem vegan. Říkám, já vím, a tak zkouším. Se dělají nějaký ty veganské párky a tak. Jo, no, tak jestli máš chuť na párek, tak proč by si, když už jsi, víš co, třeba jako přesvědčený vegan, tak proč by si zdával náhradu jako párku, že jo? A myslíš si, že čaj, holka, která je čaj, bry, která je vegan, veganka, se nedá tvůj párek, co? Jako, že si ti řekne, ne, já jsem veganka, se nedám tvůj párek. Mě to spíš klobásku, že jo? Tvůj klobásku. Ne, že ty máš právě tu asiackou kabanos. Stavu, mám takovou tu napředkrm jenom. Škápu, proč ta trojka? On začíná, a to je předkrm, a pak dodělá jídlo. Už tak neozývejte se nám na Tinder, jo? Krátka má trojec. Už když my jsme měli merch, že jo, jsme lančovali s tím. Jak se ozvala jedna holka. Jo, že brichta bomby nechce. Ale že si dá i brichta bomby krátka. Jo, ne, právě že nechtěla brichta bomby tamto, ale že si dá krátka spíš, ne to. Chtěla oboje. Chtěla oboje. Dostat bomby, vypí bomby. Můj extrakt, vole, a krám. Chtěla dostat... Dva extrakty. Dvojtej. Double. No ale ještě k tomu gastro, já si myslím, že to bude mít takový hype, že si myslím, že i od leta bude. Já to jasný. A tam oni měli dodatek v té smlouvě, že Garcia nemůže přibrat víc než 10 pounds. Fakt? Do zápasu. Nějaký rehydration Klaus se to jmenovalo. Rehydration Klaus. Jo, a oni kolik je, že jsou hodně malý, co? Hele, ty on, ten... Tak kámo, ty jsi velký, no, tak co, se podívám. Problém s malýma lidma? Já jsem malej, tak nebo jako malej, mám 185. To je krásný. Kubinka řekl v podcastu, že mám 170. Tak to bych jenom, že mám 185. No to nemáš, kámo, 185, jsi stejně vysoký. Jsi stejně vysoký jako já, máš 183. Mám 185. Tak dobrý. To je skoro stejný, víš co. Garcia, 1,80 m, ale podle mě nebude mít. Ale taky neubílej 2 cm. Byl v mínusu, vole. To už bys byl v mínusu, dobrý. Hele, prima Garcia má 180, ale ono to je, že oni to dělají v palcích, takže tam je nějaká odchylka prostě. A Garcia je trošku vyšší, ale on je... Garcia je vyšší, jo, je ale vyšší, já říkám, že má, jako tady píšu, že má 180, ale tam bude podle mě nějaká odchylka. Jakože ta americká... Protože oni, jo, protože oni mají, že jo, inches. No vidíš, inches, a tady píšou, že má 166 Gervonta, ale to nedává smysl, kámo. To je, byl tady, to je vole 15 cm a to když vidíš, tak mezi nimi je rozdíl tak 10, že jo. To, ale když se podíváš na ty konferenci, když jsou naproti sobě, tak fakt vidíš tam docela velký rozdíl. Jo, ale nebude to 15, tyhle těch 10 bych tomu věřil. Ale prostě to je ta metráž, jo, americká, musí mít všechno něco, vždycky něco special, že jo. Prostě musí být složitý pro nás, prostě. Máš ty vole, prostě musí mít... Liber a tyhle vole, to já... No, ne asi, ty míle, já jsem byl v Americe, že jo, rok, jiný jsem metro... tam tomu nerozumím. Fahrenheity, ty vole. Byl jsi v Americe rok? Jo, žil jsem rok v Americe. Kde? Jsem byl v Oklahoma, v Dallasu. Co jsi tam dělal? Jako Texas celý jsem dělal, jsem hrál hokej tam.
Fakt jo, já jsem myslel, že jsi dělal strandu. Ne, já jsem odjel do píče odsaď, kvůli celkově životné věci, chtěl jsem se dát dohromady, víš co, tak jsem si řekl, ale měl jsem jeden manažer, který měl o mě kdysi zájem, že jsem ho poslal do píči, že jsem neměl zájem hrát hokej, chtěl jsem tady být v Praze po streetu. A pak jsem si šel a říkám, ale vzal si nějaký tohle, jdu si uklidnit, chtěl jsem dát ty Ameriky, tam na mě měli zájem furt a víš co, po píči zkušenost, kámo, jakože za mě ta Amerika je jiné, tak ten sport tam berou úplně jinak vážně než tady, víš co. A to je to, co udělá ten rozdíl i upřímně pro toho sportovce. To je pravda, no. Tam jsou zaměření na tebe, ty trenéři jdou za tebou, pomůžou ti, raději tě. Tady bracho, more, jsem musel já trénovi říct, prdele, že proč na mě řveš, protože jsem černej, co? Víš, co myslím, protože... Ale a je pravda, to se hodně řeší, ta korupce hodně, okej. Tak jakoby... Jsi se s tím potkal jako tady na těch let? Jakoby v Praze, v Čechách jo, v Čechách jsou prostě, jak to říct? No právě, kdo sponzoruje klub, ten prostě jako má privilegia. A hlavně ty rozhodčí tady jsou krysí, víš to, oni jako dostávají, no mají zaplaceno za to a to nikdo neřeší. No, prostě se hodně řeší to, že se třeba jako, si když má po bohatýho... Teď jo, říkám, že sponzoruješ, sponzoruješ klub. No, Protek Čak tomu říkal, to je jasný takovýhle sráč. Třeba ty jsi byl šikovnější než někdo, ale hrál... Třetí lineu, bracho. Hrál ten první lineu, protože fotr... Právě, protože fotr kouřil dobře trenéra, jsem měl nějakou dobrou techniku, nevím, lepší než byla si jeho manželka a prostě si hrál v první line, víš. A pak vždycky si takhle podle mě, víš, on byl naproti a takhle si na sebe koukali jste. Koupil nový dresy. A co viděl jsi ten hokejový zápas, teď bude Lang versus ten Houska. Houška. No, chlup, mě už se o tom moc ani nezajímám, koukám jenom na jedna. Tak buď rád, že kdyby jsi viděl Langa, tak... Jsem potřeboval nějakou reakci na TikTok, no, tyhle, tak hovno bude. Tak ho vyhrat jenom tak, Langa teď. Ne, tak to je zbytečný, když neví, o co jde, no. Langa neznám tě, ale kdybys to viděl, tyhle, tak... Hruza, jo. Tyhle, to je právě tím, že nemáš TikTok, jak bys to viděl. Ale mám pocit, že můj život je krásný bez té srdce. Jo, já si častokrát hodně tam asi. Víš, jakoby já nesedu nic, nekoukám aspoň na nic a hlavně prostě zajímá mě jenom můj Instagram, protože tam mám pocit, že mám ty lidi, kteří mě supportujou, zajímají. Ale zase si myslím, že proto tvojí hudbu by to právě jako dobrý, jako. Já, jakoby co já mám. Ale mají to tam asi šikou. Dělají, přesně tak. Dělají to sami ty lidi a to proto je super, tak a to dělají, oni jim to baví, to nevadí, nesoudím tím líp, děláme to reklamu a jestli jim to dělá spokojený, OK, ale já s tím nebudu sedat. Třeba pamatuješ, Kalin přece vydal úplně první ten track z toho alba, vydal na TikToku první. Nějaký, si pamatuju. Myslím Hanu Montanu, že vydal úplně první nebo nějaký track z toho alba právě vydal na TikToku a tam mu to hrozně bylo. No však možná to je ten Anna Montana, který že ho udělal. Že prostě... Vím, že to úplně první hodil na TikTok a fakt se to začal rozjíždět a tam na to lidi začali točit. Možná máš ještě pravdu. Předtím, než vydal album. No, možná máš pravdu, že něco takový lepší. Udělal nějaký trend a tam točili na to. Ty vole, kámo, tak to, ale to bych kecal. Když se vrátím k té hudbě, chci jenom dodat, já jsem třeba hrozně spokojený na to, že třeba ten Kalin, tak má prostě hezkých 600 000 posluchačů. A to je nádhera, kámo. Jakoby já jsem velmi rád, protože to znamená, že vlastně u vás v Čechách, jak česká slovenská scéna, když se vlastně spojuje a takhle to dál bude pokračovat, tak u nás vážně už budou konečně ty listeners, když budou vážně lidi se zajímat o tu kulturu a budou prostě poslouchat. Podívej se, 4-3 roky zpátky, tak měl nejvíc jenom Shin, že jo, Černovílý svět. A kolik měl? 400 000 jenom. Hector byl pod ním a měl kolik? Jenom 200, 300. To nedává smysl. Nikolas Josef byl hodně poslouchaný. No, ne, počkej, taky, jako, jak byl na té Eurovizi, měl, tak 3-4 roky zpátky. Tracky, ne, jo, ale ne, já říkám, že ten byl, myslím si, že, no, že ten měl pak nějakých 800-900, měl si pamatuju 3 roky zpátky, protože tady na to jsem právě nějakým způsobem narazil, že jako já jsem občas nějakou jeho písničku zaznamenal, tak jsem si občas něco poslech. Teď jsem si otevřel na Spotify a on měl prostě jako fakt, že měl asi 700 nebo 800. Jsem si říkal, ty vole, takže ale to vystřela hodně ta Eurovize, nebo kde byl, ne? To, nebo jo, řekl, jmenoval se to ne, Eurovize? To nevím, ale nejposlouchanější je tady asi Red Zed, ne? Tak on má, že ho přes mě, Antonín Dvořák je nejposlouchanější, bych řekl, ne jako fakt. Myslím, že nejposlouchanější bude nějaká vážná muzika.
Ne, ano, ale z rapu, jako ta, tak tady je... To není rap, to není rap, no, to je rock, no, metal, dark rock. To je takový rock, ale jako bare, počítá se to rapu. No, ale víš, to zabil prostě, on zabil, protože tak když to vezmeš... Jako skvělou angličtinu a poslouchaj to. A jede světově, jede světově prostě, to je jediný tady u nás, co jede zatím světově. No. Takže pro mě jako, ale a ty to, co to je za styl, když to neposlouchám, asi to dělá dobře. Třeba 4 roky zpátky, jak jsem to začal poslouchat, já jsem do té doby nevěděl, že ten člověk... Tak ten Suicide Boys, podobnej takovej, nechci říct podobný styl, ale víš, jako do metalu, taková ta, ten hlas takovej ponurej, takže... To je ideální hudba. Jo. Ten... Cítíš bláto? Přímě jsem rád, že mi to nevyjelo jak já minule. Protože jsi dostal tak normálně, že jo? Úplně... A co na to říkáš? Hele, upřímně chutnalo mi to. Musím pochválit Brichta Bomby. Chceš trošku na doma pak? Hele, budeš tak hodnej, tak jo. Není problém. A každopádně připomínám, v popisku bude detail soutěže, takže se zapojte. A myslím si, že ty benefity v té soutěži tam relativně jako jsou. A že se to i vyplatí. A tyhle soutěže budeme dělat častěji. A ještě jednou moc děkujeme sponzorovi dnešnímu pořadu Kratom World. Děkujeme moc. Thank you very much. No problem. Co jsme tam měli ještě jako další nějaký téma? Možná i spíš nějaký okruh, na co jsme se chtěli zeptat? Tyjo, co jsme to tam... Je vous écoute, monsieur. Une question pour moi encore? Oui, bah oui. Mon ami. Budeme si dneska učit francouzsky. Takže pro vás, hoši, když uvidíte nějakou hezkou holku, tak ji řekněte Mademoiselle, vous êtes très jolie. To znamená, že slečno, vy jste nádherná. Zkus to říct pro mě. Mademoiselle, vous êtes très jolie. Mademoiselle, vous êtes très jolie. Oh, wow! Ty vole. Ty vole, dobrý ty. Máme jenom ukrajinsky. Děruška, ty očin krasivá. Taky jde. Já jsem myslel, že se říká divuška sasajmia. To se taky říká. To jsem taky použil jednou a dostal jsem pěstí, ale už jsem to ne... Fakt. Prej si vrátil kontr nějakej, nevím, co je na tom pravdě. Půjdu se pak já. MMA sleduješ? Ale od té doby, co jsem spát hezky na prdě, jak říkáš, životem jsem se učil, že jsem nikdy neprohrál v Nalférovku, bracho, ve celém svým životě. A normálně do ringu vstoupím a ale mě vyškrtí nějaký blbeček, chápeš? Že jsem byl v píči. Ale jako popravdě byl bych hodně nasraný, kdyby mě uškrtil Freda, co se jmenuje gayband. Jakože kvůli tomu gay nebo bn? Nebo to dohromady? Ono je to dohromady. Ono to je docela, ti povím, jako zkušenost docela dobrá, protože když to vezmu, tak já jsem to nikdy nezažil. Tak je to úplně něco jiného, než ulice, to můžeš srovnávat. To je, ale právě a to je to, že jsem si ponaučil, že jsem kár debilní, že můj trenér mě na to připravoval jako můj kamarád, který boxuje dlouho, který má zkušenosti v sobě spoustu a řekl mi, vole, Lukasi, to není ulice, ty musíš být v pohodě, musíš být v klidu, musíš analyzovat, musíš prostě si s ním hrát, pinknout, víš to. No a já jsem po něm vletěl, víš to, a do toho ještě nemůžeme ani kolena, ani lokty, jo, on... Jakože já jsem takový, že používám ty kolena aspoň, prostě víš, jsou dobrý, když je u tebe na tělo, prostě v klinči, tak jakoby ty kolena tam jsou, ale nemůžeš je používat, nemůžeš kolena, a ty si podívej na můj fight a třeba 3x jsem tam chtěl vletět po něm kolenem, nebo tak, a víš, já jsem takový, že zase jako respektuju to pravidlo nějaký, v sobě furt mám ten sportovec, jo, jako hraju podle pravidel, takže si tam udržu třeba, víš, nebo nějaký věci, takže v té hlavě zmatek, prostě víš, potřeba jsem pracovat s tím, že vlastně co mám dělat, co neumím, co umím, co si můžu dovolit, nemůžu dovolit. Pičo, ten bustolero dostává granáty, furt mi chci tát na zemi, táhá mi furt na zem, jsem furt s ním na zem, držím ho špatně, neumím ho držet, ruce v píči, kámo, víš co, úplně moré, po prvním roundu jsem... Samozřejmě my jsme tam byli, jako... Já jsem možná i mával, jo, ale... To jsem tě ještě neměl rád, nebo jako, ne, že neměl, no asi neměl rád. A já v pořádku. Já nemám nikoho rád. Ty se hodíš knihu podle obalu, prostě. To není pravda. Tak jako by neměl jsi mě rád, měl jsi důvod? Měl. A jaký? Já nevím. Takže... Ne, tak jako to přiznám, to máme asi oba, prostě soudíme v tím úplně oba, ale... Ne, kámo, prostě jsi mi přišel vadivej takovej od pohledu, je to pravda. Ale to je dobrá věc? To je dobrá věc, že vadím, ne? Tak aspoň, vole... To nevím, jestli je dobrý. Ale jakoby, jak vadím? Jo. Jakoby já nedělám píčoviny, já se chovat umím, bavíme se vůbec tu nějaký... Ne, protože my, nevím, asi myslím párkrát jsme se viděli v dlouhý prostě, vole. No vždycky jsem doma, v klidu jsme se viděli, pozdravili a nikdy jako se tam nic nehrálo nebo nedělo, nemyslím si, že... No to ne, ale prostě, vole, to no, se spíš... dostaneme tam do toho. Leo, to nemůžeš... Spíš prostě
nemáš rád Francouzi, už to přiznej. Prostě. Jo, je to pravda, vole. Po té zkušenosti s Lapilusem, vole. Ty krávo, to jsem dostal strašnou šlupku. Přímo jsem dostal takhle, úplně bum, ty vole. Hrozný, mrtvej na spodek od té doby. No, tak... no a to mě zajímá, ještě plánuješ si tam třeba dát nějaký zápas? Teď jsme to rozebírali no, nedávno. Že... jo, teď říkal, že už něco je v jednání. Jo, jsi duchem přítomnej nebo vole? Je to tam. Já si myslím, že určitě to chci ještě zažít klidně víckrát, jenom víš, jako dám si spíš dohromady, ještě chci si dát to, co je pro mě zajímavější a důležitější, moje hudba. Takže teď ono to spojit, ty dvě věci nejde. A... takže jako je to v procesu, určitě se dám ještě nějaký souboj, já se nebojím férověk, jako mám to upíčet, tam stalo, co se stalo, jakoby jemu tekla krev, ne mě, já jenom jsem kunda, prostě mám, já jsem v píči, víš co. A upřímně mi to jako nezajímá, jak jsi říkal, nikomu nic nemusím dokazovat, bráško, vím, čím jsem si prošel v životě, vím, jaká je moje cesta a prostě, hele, jak jsem řekl, díky němu, tak Gaben, tento den, kdy mě uškrtil, tak už nebyl panic. Hezky. Díky mě. Takže brácho, dělal jsem to, kind of, vidíš, všechno si zapadá do ničeho. Já jsem díky tobě se probral. Jsem se probral, more, věděl jsem, že prostě, hele, jsi šikovnej, jsi dobrý kluk, jsi vole chytrý, vole, rvát si umíš, ale prostě tak jsi kunda, tak jsi spat na hubu, zvedneš se a příště budeš fungovat jinak. Je to tak. Život není jenom samý slunce a duha, je to pěkně zlý a drsný místo. A i když jsi sebe silnější. Ale jít na zároveň právě ani jako docela ne, protože jak tady říkal Leo, tak moje blízký tam byli, anebo i celkově lidi, kteří mě podporují, moje fans, tak takhle si vidí ta lojalita a nikdo se mi jako kvůli té sračce neotočil zády. Protože... ne, ale my jsem volil o těch lidí, jako víš co ty. Tak jakoby, jak si řekl, hezky, tak kvůli tiketu, no, dobrý, more, tak jsem jim pojebal všem tiket, psali mi, že pošli mi ty... říkám, že mi je úplně jasný, že na tebe začali plivat hned lidi, protože si tam přišel věřivě, že jo. Přesně tak. A hlavně jsem si já zarepoval jako jediný rapper svůj nastupovku, víš co. To kdo tohle dělá? Nikda. Takže aspoň mám něco, jsem za to hrdý, víš, že jsem zůstal svůj. Aspoň něco jsem vyhrál, zůstal jsem svůj. Co jsi srepoval jako nástupovku? Neptej se radši, kokotes. Jak se to jmenuje? Neptej se. Teď ti to řekl. Neptej se. To se tak jmenuje, jo? To nepochopil? Ty vole, to jsem pochopil i já. Ne, bracho, takže upřímně to je zajímavá věc, jako ten bojový sport je dobrá věc, ty vole, jakože srovnává to, jako já to, když jsem se do toho dal do té kůže, ty vole, tak musím říct, že fakt s fightery musí žít hustý život, kámo. Jako ty, který chodí každý den trénovat, more, a žijou tím, prostě to je. A pak dáš takový blbečce, jako my všichni, vole, tam v Clash of Start, teď dostávají pičo, ranec peněz, more, za sračky, co tam provádíme, víš co. A jako... prostě tím, že to je sledovaný, no, jenom díky tomu mají takový prachy. No. Ale prostě my to milujeme taky, ale prostě fighterský život to... to se nedá vůbec porovnat. Prostě vezmeš, jaký je frajer, že prostě je ještě na dveřích a pak frajer ze dveří jde na trénink, prostě. To je šílenost. Je to, ne? Nedokážu přestat někde hlídat do 6 do rána a pak jít na trénink. Jako. Ale mě to je sere, že musí, chápeš, tady ty lidi hlídat. Proč hlídají kluby, proč to dělají, proč jsou to tak dokonalí třeba i fakt fightery, že mají na to prostě přístup, mají na to všechno a co dělají, hlídají dveře. To nejde, protože to nejde jinak. Nejde to. No to ti říkám, to je na píču. Už teď začínají víc zombie prachy, ale takhle ho taky ještě před 3 rokama pracoval. No, ale jakoby naštěstí jakoby jsem si všim... Dodnes asi... pracuji, mám stavební firmu Dřevodomy Instedo, jestli potřebujete něco postavit, jsem váš člověk, dobrý, dál. Jedno třeba, jestli bych chtěl. No. Tak já si tě ozvu, až budu si něco postavit. Dobrý, to. Kámo, poslouchej, tak pojď, já to řeknu s tím Jenisem. Mám jako stránku, že jo, normálně na Instagramu a teď prostě mi najednou přišla z ničeho nic práva na Instagram. Od Jenise, od toho vole, toho s tím měkým, Jenis, toho falešnýho. Falešnej prostě, Jenis měkým. Víš, ne, nevíš? Od Datla, vole, ten... Lighthouse 1. Já nesedu, teď vyhrál, vole, like... Lighthouse neznám. Přísám neznám. Vím, že existuje Lighthouse, ale nesedu. Prostě jeden úplně mrtvej influencer, co nemá vůbec žádný dosahy, nemá vůbec žádný čísla, prostě nic. Vyhrál Lighthouse 1, ale prostě všichni to trolili, že prostě ať mu posílali hlasy. No a prostě, vole, on má třeba 2000 na YouTube shlednutí, prostě úplně 200 lajků na fotce, to má kámo dneska, vole, každý. Hele, a najednou mi tam přijde zpráva, jako jestli bychom neměli zájem o spolupráci, jako jestli mi tam vykal, že on nevěděl, že to je jako asi moje, ale jestli bych neměl zájem o spolupráci, že bychom mu postavili zadarmo dům a on by tam natáčel videa.
Jo, to je dobrá nabídka. Takže dobrý, nějakých pár mega tam dát. A... Jo. Tak já jsem, tak samozřejmě jsem nemohl, jak už je to, probíhá ta stavba, je to v procesu, samozřejmě, přesně tak. Už jako, teď konce... Ale je to jenom jako bungalov, no, takže... To je dobrá nabídka. Já budu taky psát asi už lidem, že si mi nechtějí náhodou třeba udělat, nevím, něco celkově za fere a jenom poděkuju za to. Bys mohl? No, bolka, ale chápeš to, že takovýhle, tyhle, já nevím, kdyby byli v Americe a nějaký tyho... Jake Paul, ne. No, Jake Paul, kdyby tohle, tak asi tam by to asi prošlo. Asi jo, tomu bych něco postavil. Tomu Jake Paul, ne. Jako kdybych ti udělal von reklamu, tak to, ale jako fré, který je úplně mrtvej, ty vlastně, a píše si mu, postavíš prostě bará. A ještě postavit bará v Americe je jednodušší než tady. Tam je, no to určitě, tam je sračku, no. Že jo, tam mají to není ani dřety, prostě ty, nevím, co to je, parapet. To, no. Je dřevoštěp, to je nějaká dřevoštěpka, která prostě není ani jako nějak, sračka, ta konstrukce prostě. Tam není, no, a pak se diví, že jim to tam lítá, vole, když přesně foukne tak. Vítr. Ale hlavně, že mají všichni, vole, 4 patra. Velký to, ale já jsem vždycky koukal na to, jak bylo Crips. V Česku to bylo, jak se staví sen, a tam to v Americe. To jo, vítejte jo, doma se to jmenuje. Jo. To bylo, ale co vždycky postavili? Postavili rakety. Jako jak je to z toho dřeva, jak to bylo rychlý. Za týden ale měli na to, no, že jo. Ale za týden takový paláce, co jim postavili, to bylo neskutečné. Tak to podle mě bylo nějaký timelapse možná, že to ani týden nebyl, že jo, že to bylo díl. Kámo, prostě vem si, to byly vždycky rodiny, kterých mě postihlo nějaký neštěstí, že jo, který přišli to postavit. To a postavili vilu jako prase, nějak i třeba jim vždycky dali nějaký šeky na jídlo, jakože třeba do toho... Tady ani není v Čechách, no. Že takovou věc, neexistuje tady. No tak tady nejsou prostě na to prostředky, jaký prase. Tady hlavně prostě oni mají velký pozemky, že všude. A Love Island, no. To je všechno. Sledoval jsi Love Island? Ne, taky ne. Ale vím o tom, protože píšou je, furt mojí kundě, vole. Ale já vždycky odepíšu jim, že jo, můžete jít tam vzít, ale to je ruční. Z produkce jako? Jo, mají ten Love Island. A jo. Už dvakrát jí napsali, ona jim dvakrát dala Atos. Atas? Atos. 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 OK. To je nový slovo dneska. Dobrý, beru si to k srdci. Atos. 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 No, a co třeba vůbec album, jaký plánuješ teď? Brášku, přesně tak, teďkon jsem v procesu, mám nahraný čas 14 věcí. A chci asi udělat teď nějaký singly, nějaký klipy trošku vymyslet, abych jako zase jako nabušil, udělal nový Elboy 2023, prostě úplně nový ambitions, nový tracky, nový smysl všeho, ale album, který vydám až za rok, až před rokem jako 2024, tak ten už chci jakože úplně rozmrdat všechno. Tam budu mít takové feety, které teď nebudu říkat, ale jsou to jako... Jsme tam nejdeš tak na featu. Leo tam bude. To Beránek. A nějaký, jako s Francouzima i jo. Teďko 24. to je za dva dny, mi přijde z Francie jeden manažer, který je právě Freeze Corleone, má kontakt se Central C a takovýhle věci a chce přijít za mnou dát tady do Prahy, do studia se zavřem jeho beatmakerem a chceme udělat nějaký evropský projekt. Jakože on to bude zařizovat a že přijde sem do Česka a chce mít tam mě a ještě CMD ode mě, se znáš Joshua a Ernesto, že jo? Ne. Jsou Diovi. Tak CMD a budeme takhle my jako z Česka, slovenský, tak budeme my na tom jejich projektu, kde tam bude právě tady ty francouzský repeři, Central C tam bude a další spoustu francouzských jmen jako zajímavý. Hmm. A ještě oni chtějí letět, že prejdou do Itálie, něco vymyslet a ještě do Španělska. Držíme, tak to držíme palce, ať to dopadne, samozřejmě jako takováhle nějaká kooperace. To je dobrý, no. To je jako i super, jakože... Propojí to spoustu lidí a to, jako... Je to zajímavý. Já bych taky chtěl víc propojit, víš, jako třeba rap a bojový sporty. Proto, nebožky, jako fakt, jasně dělám prdel, když víš, z The Mac a tak jako už jako jsme domlouváme na něčem takovým. Protože víš, jako ono to jde docela ruku v ruce za mě. Ty světy, nebo nedá se říct ty světy, ale ty fanoušci a tak by si mohli rozumět. Mohli a 100%, protože no, to jako tohle to řekl správně, že jako co se týče tím lidem, co nás sledují, jak fighter, jak rapper, tak jo. Ale víš, co pak se nemůže stát? Přesně, co ty říkáš. Nemůžeš říct potom rapperovi, týpe, který se věnuje hudbě, třeba už nevím, jak dlouho celým svým životem, že něco se věnuje nějakým sportovním umění, tak místo toho, abys mu řekl, že dobře maká na sebe, víš co, aby nějak vypadal, aby byl ten rapper, tak mu začneš nazývat fighterem, víš co. A to je píčovina, však to není fighter, mole.
To je rapper. To nikdo neřekl. To už je podle lidí, no, jakože nikdo. No, ale víš, aby, byl, aby nebyl, či oni takhle nepřemýšlejí, aby to nebyl nějaký kliše, víš, že prostě, vole, je to rapper, tak začne teďkon, vole, makat na sebe, začne dělat bojový sporty a teďkon co? Takže bude to každý fighter, real fighter, na, i vyzývat nebo takový hovna, víš, co myslím. Není to pro tebe nějaká nadávka, když třeba někdo, vole, si jde, nevím, vole, zabouchat do pytle, natočit se a dělat tam píčoviny a není to disrespect pro tvůj sport, kind of? Nebereš to tak? Já třeba beru disrespect koňo, který se postaví za majkem a rapuje tam sračky. Tak jakoby, nerespektuješ hudbu. To asi nemůžeš takhle to dát, asi jako disrespect jako neberu prostě. Třeba Hector taky vím, že bouchá, víš co, a dělá si to prostě pro sebe a... Jako... No to jo, ale nenazýváš ho fighterem. No to jo, ale tak ty si říkal, jako, že se jenom zabouchá, jako samozřejmě, když se nazývá fighterem, tak... To je něco jiného trošku. Třeba Datel se nazývá fighterem, tak... No ale tak jakoby... Jako, to jsou blbci, no, proč, ale... proč nemáš rád Datla, ještě jo, se zeptám. Já nemám, já mám s tím, já ho mi nezajímá, jakože já jsem profesionální člověk, já jenom sklešu, jakoby prostě, jakože něco známe, víme, ale nezajímá mě a nemám proti němu ani nic. Přímě. Špatný, to je chyba, no. Doplnit znalosti a nějakou nenávist. Podívat se na pár TikToku a rovnou bys věděl. Spíš, kámo, takovýhle lidi mě nezajímají. Mě zajímá tebe, mě zajímá prostě... Tak děkuju, toho si vážím. Mě zajímá prostě věci, které za mě dají smysl, chápeš, v životě. Něco, které pro mě jakoby... Něco si vem z toho třeba, víš co myslím? Co asi mám z něj vzít? No, jak nemáš dopadnout. No, to už víme dlouho. Aby se byl v insolvenci. Ale prostě já tady ty věci nebudu vážně, jestli nějak ten Tadáš Veselý More, tak jakoby přesně já se nazývá kvíně gangster a toto za ním budou chodit lidi ho prostě šikanovat, ale není to moje povinnost to dělat, víš co jsem. Já vím, co já jsem, kdo jsem a když ten kůra řekne gangster, tak řekne cokoliv, když pak přijde za ním, jak říkám si, že i pokecat jenom, tak je víš, není no, jistý, no, víš. Siri call 158, no. Takže no. Si... Siri stop, jo, a to jsem viděl to video, jak někde na parku šel, tam někdo chytl. Ty pičo, Siri za 158, to je taky fajn. Ale, jakoby nevím, brachu, já se nezajímám o takovýchhle věcí. Takový celkově. Jo, tak to je naprvé, my tady máme točíš rubriku, že se ptáme vždycky hostů, tři... Nenáviděný influenceři, no, prostě tiktokeři. Který ti vadí, prostě. Vadí. Někoho určitě musíš mít, kdo tě jako, víš si řík. Kdo ti prostě vadí, je to jedno, na Instagramu, na, síti, prostě. Na TikToku. Musím si podívat a připomenout, ale co jim nevadí. Víš, kde jsi mě bavil? Řekni. Jo. Já, na Gunpoint. Můžeš si tady kousnout dortu? To si bylo opilej, nebo to tě napadlo jen tak? Chci si šáhnout do lítka, bráško. Ukaše. Jako bráško, nebudu lhát, oni jsou fuck, kam úplně, more. Čunata, teď když dělám takhle, vidíš, jak si hejbe. No. To je normální docela, že se ten sval takhle hejbe. Není, je to fakt dobrý. Dobrý, jako je to anomálie, vole, seš zvíře, vole. Mně si líbí to lítko, víš co, jakoby. Prostě. A co? Ale... Kousnu se do toho, nebo jak to bylo? Při pamatu. Možná, má holku, kámo? Jo, a to s ní holku v té době? Mám přítelkyni, no naštěstí jsme si asi rozcházeli ten den, co se to stalo, takže jsem byl clean na to, víš co. Jo, tak to chápu. Jo, ale pak 24 hodin jsme se dali dohromady, takže dobrý, no. Takže... Ale ví, proč, jako někdo třeba flexí s lejtkama, protože velký lejtka jsou neatletický. Je to vědecky dokázané. Hlavně velký lejtka neuděláš, ty s nima se musíš narazit. Ale je to prostě neatletický, že jo? Prostě to... podívej se, že většina boxerů, všichni prostě, tak nemají velký lejtka prostě. Co to? Ty se podívej na moje, já mám kámo špejle, vole, krajčatům. No, já si myslím, že... Já si myslím, že lítko je jeden z nejdůležitějších svalů. Proč? Ne? Jako mít lítka je dobrý, ale prostě vyšší. Čemu? Vypadá to dobře, kámo. Jo, vypadá to dobře. Jako se koukne na lítko, ty vole. Jako srát na výšáku. Chtěl bych mít třeba lítka jako grzna, ale prostě na to nemám genetiku. I kdybych je cvičil každý den, přesypal se, tak nikdy nebudu mít takový lítka. Ty jsou prostě musíš mít geneticky daný. Stejně jako jsem v prdeli s lítkama, stejně jako jsem v prdeli s pidourem, tak... Je. S mozkem. Ale máš 185 cm, aspoň dobrý, víš, to jsi vysoký. Leo říkal 183, ale já si furt stojím. Byla by to debata 85. Prostě, byla by to být debata. V botech máš třeba 185. Pak no. Se přeměříme, malou nohu mám, malý opinion. Ale mali bychom si otočit tady a přeměřit teda, co máme uprostřed, to všichni, a potom si říct, jo, kdo je na jako káry. S tebou se měřit nebo už jsem o tebe slyšel, kámo. To až do bonusového obsahu. Na Hero Hero.
Tak co ty tři lidi, ať to nějak... Já přisám, že přemýšlím, ale jak mám v píči fakt většinou všechny, tak jakoby... kdo mě vadí tady? To je cnostná vlastnost, ale radši bych ten beef s někým. To jsem měl dřív prostě, teď jakoby kámo, prostě jak mě nikdo nezajímá, nezajímám se o nikom, tak jakoby... Ale při mě, kdo mě vadí? Nikdo mě musí vadit, počkej, já si jdu... kdo mě vadí? A teďkon, kdo bude někdo na Clash of the Stars? Ty vole, to je tak složitý, vole. Už si myslíš, že mi nikdo nevadí? Ale bracho... Někdo třeba z Love Islandu, co tam byl, účastník nějaký. Kdo mě vadí už do piči, nikdo mě určitě vadí. Nebyl. Ne, upřímně. Pohodě. Tak jakoby bracho, víš co, on mi sám říkal, že poslouchá moje triky a taky hovna. Já říkám, vole, a nás dávají proti sobě, ty vole. Jakože... Já ty v píči ten kluk. Nikomu nepřiju, more, jakoby... Říkáme, že někomu musíš přát, ale to špatný, ale prostě někdo... Nikdo mi musí přát, tak vrátíme si k tomu... Nesedí tě prostě. Musíte být tam nějaký extra beef prostě. No dřív třeba, upřímně, jak říkám, já třeba nesoudím někoho podle obalu. A jakoby někdo mě dřív vadil třeba dost. A to jsou třeba fitťáci. Okay, já nenávidím fetky a to znamená, že do toho byl dřív sensej, byl tam brašku, takže nenávidím, nenávidím, měl jsem problém třeba s Verčetým a to tak, protože mě vadí, mě vadilo, jakoby, jak podávají tu hudbu, jak se lakují nechty, jak fitu, tyho, a já nechci podporovat mladý do tohohle, to já radši podporuji, abych prostě něco sekli kámo nikde, nebo prodali jaký zboží klidně, nebo riskovali, nebo prostě, aby si učili životem, než aby si zničili život. Tak z toho si neberte příklad, nekraďte hlavně, nic nesekejte nikde. Choďte radši do školy, vole, ať nedopadnete jako já, nemusíte zápasit. Tak choďte radši. Do školy. Přesně jak to říkáš, to jsou prostě vzory pro děti a... Ale potom jsem mi prácho šel, jsem já osobně za nima, protože mi to prostě zajímalo, jak taky lidi přemýšlej. A víš co, prostě... Kámo, sorry, že sensei, to je úplná mrtka. To je odpad společnosti pro mě. Prostě, jak jsem kámo, viděl v tom The Mac, na tom streamu. Viděl jsem v tom The Mac? Fred tam byl totál. Už mi to ukazoval, ty vole, Fred. Byl na můj Clash, jo, sestřený, jak jsme měli tu tiskovku, ale brácho překvapil, víš to, vyhrál. Na Clashi byl dobrý. Ale vyhrál, víš to, jakože, to je, vole... Takže... Na to už se nikdo neptá, každý si ho pamatuje, jak se choval. Měl štěstí, do té doby prohrával, si myslím. Jo. No, a ten Fajne prostě nic proti Fajnemu a ten Fajne... No ale když se vrátím k tomu to právě a už jakoby nevadí mi, protože jsem si s ním asi jakoby víc to, že jsem myšel jakoby, že jsem chtěl jako upřímně fakt, řekl jsem třeba Verčetý mu to je dávno, řekl jsem, že máme problém, pojďme to vyřešit, ne, nemáme problém, ok, tak jsem začal zaslýchat teda, jak to je, co jde, si co můžeme domluvit, tak mě teda nevadíš nebo tak, no a pak časem jsem pochopil, že more, nejsou nebezpeční lidi, takže proč bych je měl řešit, víš co myslím, nejsou, přesně tak, jsou neškodní, takže když je nikdo neškodnej, tak jakoby a co dělá, co chce, je jeho život, že jo, taky mě nesoudí můj, já se dělám, co chci taky, takže jestli si chtějí profetovat, tak si profetují všichni, já prostě mám svůj v hlavě zákon, svůj cíl a ten se jdu podle toho a moje zákon džungle. To probereme hlavně na Hero Hero. A já myslím, že náš čas tady trošku se tak uchýlil ke konci. Ale nevzal jsem vršek sebou. Tady máte nový kvalitní textilový design Banditas soupravy. To oni kopírovali mě. Takže a brzy budou dostupný, zakládám nový e-shop, který brzy bude. Všechno se dozvíte na můj Instagram, který hned tady dole. Doufám, že to tam Leo pak napíše. Je v popisku, vole, nebudem se srát žádnou grafikou. Takže Bandita, kdo se těší na pěkný oblečení, tak brzy pro vás budu vyrábět to hodně. Tak a ještě na závěr, chci připomenout naší soutěž se sponzorem dnešního pořadu, který nás obdaroval blátem. A podmínky soutěže budete mít rozepsaný v popisku videa, jenom rychle pro shrnutí, sledovat tým Brichta, mít odběr na Hero Hero, mít odběr nejlíp i na YouTubeovém kanále a ještě nakoupit na Kratom Worldu se slevovým kódem TALK20. Jestli tyhle ty podmínky soutěže splníte, tak budete zařazeni do
řekněme, do náhodného výběru a soutěží se tam o kratom Brichta Bomby 100 gramů, Brichta Bomby Relax 100 gramů a HHC cartridge, prostě vapeka, komplet. Takže je to zhruba, kolik to vychází, 2000. A jestli budete opravdu hodný a všechny podmínky splníte a budete se mi líbit, tak vyhrajete i můj merch a to dodávám jako ještě takový menší bonus k tomu. To napíšem do popisku, takže ještě když napíšete komentář, proč vás ten podcast prostě baví, stačí. Prostě detaily najdete v popisku týhle soutěže, co musíte splnit, abyste byli přidáni do slosování o tyto výjimečné ceny, prostě relaxační. Prostě okay. Přiznejte, že v Brichta Talku, prostě v tom tým Brichta, jsou tam samý fešáci prostě. Ale můžete dát i nějakou konstruktivní kritiku, my si všechno jako bereme k srdci. Jo. A jako sami víme, že tady je nějaký prostor pro zlepšení, ale snažíme se na všem pracovat. Takže... Jsme loukostoví. Takže je... tak. Ještě poprosím, nepište do komentáře Brichta s tvrdým. To není dobrý. To píšou jenom holky, protože vědí proč ne. S tvrdým. Dobrý. Tak proto mě píšou z měkkým. Proto tě píšou, vole, proto to prohazujou, vole. Všechno dá smysl. Já ho píšou s tvrdým. Dobrý, tak jo, samozřejmě teď přejdeme na zbytek, který bude na Hero. Kde najdete prodlouženou verzi tohle. Bonusový obsah. Otázky, co jste měli na Elbowe, otázky, které víme, že vás nejvíc zajímají, tak to tam bude probírat. Ano. A budeme ukazovat naše přirození. Jo, budeme měřit. Ano, dobrý, tak jo. Já jdu na třetí místo rovnou. Dobrý. Ahoj. Tak asi víš, co nás nejvíc zajímá, tvůj beef s Koukem. Já zvedni to mojí holce. OK, volám holka, jo. Monami. Teď mi to nebereš. No, ty jsi mi ještě volal bejvelku. No, ty jsi mý vojel. Kurva, ty jsi můj vojel. Ty jsi mý odfanil, ty vole, já byl druhý. Leo, do prdele. Já tě miluju. Cože?